Ahoj Jardo. Ahoj Lukáši, co děláš v Líčině? Jdu se podívat na zajímavou investiční příležitost, kterou mi do prodeje svěřili majitelé. Je 200 metrů od Husovky na rohu ulic Tyršova a Svatopluka Čechán. Jo, to zní zajímavě a můžeš mi o tom říct něco víc? Jedná se o prodej celého podlaží, kde jsou dvě bytové jednotky, které lze prodat samostatně, nebo lze propojit a nový majitel bude mít celé patro o velikosti 146 metrů čtverečních jenom pro sebe. Jo, tak to si myslím, že by mohlo spoustu lidí většině zajímat a můžeš mi to ukázat? Jo, pojďme se na to podívat. Super, tak jdem. Právě se nacházíme v prvním bytě, který je dispozičně řešen jako 2 plus 1 a má velikost 75 metrů čtverečních. Druhý byt je dispozičně řešený stejně a má pouze o 4 metry míň. Zároveň oba dva byty mají také balkón. A jak je to tady se společnými prostory? Je zde možnost využití suterénu domu. Každý byt má i svůj sklep. A nový majitel bude mít možnost přikoupit garáž, která se nachází hned vedle domu. Lukáši, díky, že jsem to tady ukázal. Takových příležitostí je ke koupě většině opravdu málo. Pokud hledáte byt nebo celé patro v centru města a chcete si ho zrekonstruovat podle svých představ, tak se mi ozvěte a můžeme se jim společně podívat. Mějte se hezky. Na viděnou na prohlídce.